Dobrý večer. Jsme rádi, že jste přišli. Dnešním hostem je Pavel Zajíček a jako zvukový člověk Tomáš Vtípil. Večer. Já budu číst takové úlomky z knihy, která vyšla v nakladatelství Vetus Via. Ta kniha se jmenuje Cesta vlakem z P do B, což je z Prahy do Brna. Podtitul Pollockovy fleky, další podtitul Odposlouchaná slova. Jedna noc, jeden den. Cesta vlakem z P do B. Sen. Moto. Viděl jsem, ale ono se to celé rozmlžilo. Rozplynulo se to v mlhách, ten jeden den, všechna ta slova, celý ten obraz. Bylo by možné to odstranit, nevidět, rozbít to, zničit a postavit něco nového. Nejdřív však zničit tu ulitu, která svírá, brání ve výhledu. Posaď se a naslouchej. Nebo jdi, procházej se a nezastavuj. Číst se to nedá. Neotáčet se. Mnoho se toho stalo, mnohé se proměnilo a posléze mnohé bylo zapomenuto. Ty epizody důležitosti, zdá se, vyčpily. Ztratili vůně, pachy, obrysy, odhodlání. Ztratili moment překvapení, nadechnutí, nadšení. Ten vryb vášnivé myšlenky na něco se těšit. Lžu. Jsou to takové zbytky, žádné nepatrnosti, či nenápadnosti. Pouhé zbytky drojícího se úžasu, nebo snad chvíle, které opadávají v barvách. Toto není dětství, ani závan členství, ani žádné neštěstí. Je pozdní podzim. Máš co říci? Vidíš ty obrazy tvořící se před tebou? Těšíš se na něco? Těším se. Už to není ta neodolatelná síla,
tvoření nového, prorážení zdí a asambláže nahodilostí. Pouhá slova úcty, skoro nezachycená, nestrávená, nestravitelná. Jenom napůl vyslovovaná, vyrvaná z útrop, se studem v obětí sedí. Slova, co sotva slyšet jsou, se rozplývají. Neslyšitelná, neslyšitelná. Depilace těchto slov. Deformace. Depeše. Číslo 2. Vytvářet pozadí v podvečer. Stavět stavby z papírových cihel a uvnitř těch staveb být v hotelu Cadogan v Londýně ve vzpomínce uzavřen. Pavilon Street, viděno z okna hotelu, malá, slepá ulička, pavilon hostových figur, zdálo se. S voskovými mrtvými úsměvy, ulice Vyprahá, Oscar Wilde. Prehistorická zvířata, motýly, tapety na stěnách, déšť. Na papírových stěnách, papírových cihel. Křížová výprava dětí v letištní hale při návratu. V hotelu Cadogan žil Oscar Wilde. Zde byl také zatčen. Jak jsou si všechna ta místa podobná, čím si blízká. Jejich osudy i čas prošitý těmito osudy. Sklenička bílého vína do severozápadních slovinských hranic. Snažím se dělat svoji práci dobře, říkáš na dálku. A začalo mě to zajímat. Tam přilepen sobě pozadí. Drže koláže Jiří Kolář. Umělé jako viktoriánský přelud. Obraz Doriana Greje. Mezičas, který teče pod večerem. Protékám pod večerem. Tři. Poslední možnost zřejmě na poslední chvíli spěchat skrze intimitu místa porušenou v samém základu v podzemním životě v tom neviděném, neklidném, snovém či smyšleném od lásky, který je vyrytý hluboko do kůže. Proměňující se šifra, či jakési tetování, které zůstává nečitelným, těžce rozluštitelným a přitom jasným, bez mystérií. Podivná nutkavost vytvářet pavučiny a do nich se posléze sám chytit. Do těch infantilních představ, které jsou plné proti významu a bezvýznamu. Hledat vnitřní důvod, proč to vlastně dělat. Poslední možnost, zřejmě na poslední chvíli, nastupovat do vlaku, který za chvíli odjíždí. Roční období v krajinách porušené intimity, rezignace či pokora, ocet či víno.
spánek intimity, která je porušená v samém základu. Podzemní svět rozostřených a roztříštěných obrazů. Vlak, který pomalu odjíždí na poslední chvíli. Nezbytnost tím něco učinit, všimnout si, otisknout, zapamatovat si. Kód lásky, ta proměňující se šifra. Číslo 5. Známky jako ptáci. Přilepení na obálce nostalgické lásky. Venku zvoní zvony, komu zvoní hrana. Je 4:30 večer, imaginární bližní vymyšlený letí přes oceán. Zastav se před zdí, kterou jsme prostoupil. Před vlnou či bouří, která směla stopy. Před rozedněním se zastav. Před branou, která není. Rukopis skoro nečitelný, neluštitelný. Neluštitelný. Pouhé zamávání křídel daleko přes oceán. Známky jako ptáci, přilepení na obálce. Nostalgické lásky. Číslo 8. Každý potřebuje nějaký ten bulvár. Ozval se ve mně takový divný hlas. Jsem vámi zhnusen, vy sráči všude kolem. Četl jsem na jedné zdi města, které se jmenovalo Genius Loci. Demiurgův výdech tautologický. Pokračoval nápis. Na zdi těch nových vypálených Pompejí. Styděl jsem se za to, že nedokázal jsem k tomu nic říci. Když nejsou přátelé, ani milenky na blízku, ani andělé. A sil občas ubývá a cíle nejsou tak jasné. A vše živé kolem prošlo obrovskou proměnou. Namlouval jsem si zlým jazykem pochyb, který uvnitř vytvářel neklid. Co říci, když to, co řekneš, nerozpoutá bouři? Jako bys nic neřekl, lépe mlčit. Dalo se to však každopádně čekat. V ulicích toho skutečného města, kde každý je vlastně někým jiným, než kým ve skutečnosti je, říkal jsem si. Každý potřebuje nějaký ten bulvár, aby bylo možné mluvit o tom, kdo s kým, kdo kde, kdo je kdo a podobně. Jen to odlehčovat, ty netušené zprávy, unavené a vyčpělé, dále rozsévat. Číslo 11. Do toho budu psát, říkal jsem si. Do toho potrhaného, pošlapaného sešitu, propáleného a špinavého odbláta, do toho si budu psát. Šlápoty bez bodu v čase, často přítomné v čáře života. Jenom tak si tam ty šlápoty budu zapisovat. Kdo si to má všechno pamatovat a proč vlastně? Do toho sešitu si budu psát.
opakoval jsem ještě jednou. Jazykem dětí, či jazykem blázní, jazykem neumělých doteků. Jazykem květů zla a květů dobra. Budu si psát jizvy, archetypy, co se opakují. Ozvěny. Ozvěny. Jako účtenky nezaplacených dluhů, které těsí při dlouhé vzpomínce. Zasínám světla raději. Do stejné řeky stejnými slovy se vrací. Jazykem vlázlů či neumělých doteků upřímně před sebou. Jak jinak? S obnaženou tváří i jakýsi rok, jakési roční období. Slunce svítí a řeže čas na kousky. Rozřezává viděný obraz na množství detailů. Vypaluje svoje drobná znamení do okenních tabulí, do očí, do mozku je vypaluje jako kresby sluncem nebo kresby uhlem. Kresby, co za chvíli zmizí. Co ty kresby znamenají? Nic vlastně neznamenají. Pouze jsou přítomné, jako oheň, který hoří, doutná a mizí v dýmu. Ve zvláštní, křečovité řeči tázání se a naslouchání. V jednoduchosti slov. Do toho si budu psát, říkal jsem si, nad rozpadným sešitem. Vypálenýma očima do něj budu psát. Poznámky z okraju světa, kde se nacházím. Doteky budu psát, ať letí. Daleko od mého doteku. Číslo 12. Tváří v tvář, bez zrcadel, když po ránu pošpiněný nocí a sny jdu si omít svoji vlastní tvář chladnou vodou. Potoky krve, které tečou po vzdálených a zapomenutých tvářích světa vzpomínek. Září, jak rozpuštěné diamanty. Číslo 15. Vidíš, aby všechna ta kudy a kam, která tě kam si vedou, tě nezavedla na cestu. Stále o tom též, jak se zdá, se mluví. I když to vše je stále nové a čerstvé, odlesky tváří v tónech a v neonech, na okrajích i ve městech, na břicích řek i ve spánku, v rypy před očima, v rypy v očích, které vše odrážejí jako zrcadlo. Vidíš ty labirinty cest před sebou, všechna ta kudy a kam, jsou stále o tom též zásu. A přesto jsou vidět nově a čerstvě na počátku jara. Srozumitelné v rypy tě kam si vedou, ty stále nové a čerstvé jizy spatření. Nahé a napjaté, otevřené, jako sen na počátku jara, obnažený a vznešený, protkaný vůněmi promíjících se obrazů. Vidíš ty znaky cest, labirinty mezi erotem a tanatem? Vidíš všechna ta kudy a kam, ať nezavedou tě na cestu.
káva, cigareta a tak dál. Po ránu a tak dál. V parku byly rozeváté nahé stromy a zima. Vykoukl se břebík do zdi, ale on vypadnul z díry. Něco jsem na něj chtěl zavěsit. A na lavičce v parku, na dálce, na dálku chudé a chladné a opuštěné. V podzemí bez zvuku lidé jdou s igelitovými taškami, které šustí. Ti lidé jdou kamsi, možná daleko. A ten náhlý hluk a v parku nahé jsou stromy a světla vlaku, která kamsi mizí, na těch podzemních stezkách srdci svítí. Tomu se nedá zabránit, tom bez času. Káva, cigareta a tak dál. Po ránu a v parku nahé rozevláté stromy. Šicí stroj na podlaze jako mlčící objekt. Lotremont, mlčící básník. Číslo 19. Na počátku bylo světlo, nebo to bylo slovo, co to vlastně bylo, v tuto chvíli nevím. Když to slovo už stejně nikdo nezná. Řekni mi to slovo. A ulicí poletuje utržený plakát, jako svobodný pták a svítí slunce. Nahá žena, která vypadá trochu jako muž, je to zvláštní snový obraz, ta žena s tím plakátem rozmlouvá. Jaký byl ten první výkřik, když stromy pomalu žloutly v tom divném dávném kotli času? Na počátku, když zaznělo slovo, které už stejně nikdo nezná. Reflektory září, pantomima, vrhá stíny, tanec světel, bylo to slovo ano, nebo to bylo ne. Ulicí však poletuje utržený plakát jako svobodný pták. Zpráva z filmu, kterém žil. A nahá žena vypadá trochu jako muž, se ptá. Je to slovo ano, nebo je to ne? V tom okamžiku zvláštním a kouzelném. Dveře a průvan, zamlžené obzory, zvláštní. Co dnes budeš dělat? Na co se vlastně teď těšit? Na co se těšíš? Zeptal se mě ženský hlas. A já náhle nevěděl, co říct si. V té skutečnosti jasných odpovědí a jasných cílů nevěděl jsem.
držet krok s pohybem kolem sebe, aby ses nestratil, aby ses nezroutil a začít tančit. Sbírám svoje rozladěné nástroje, zvuk, cit, dotek. Nebýt vyřazen z té šachové hry, kdo z koho. Nevím, opět nic nevím a zírám v překvapení, když rosa se proměnila v první vlhká slova, která nic nového nepřinášejí, jenom jsou vlhká. Nic také neurčují, jsou to kapky rosy proměněné v pouhá slova. Napiju se kafe a obleču kalhoty, triko, seberu papíry z podlahy, tu sochu z hadrů, asambláž, masku. To vše na sebe navleču, umyju se a vykročím. Další krok po šachovnici je připraven. Venku fouká vítr, prší, jako moře, které začíná pršet. Teče po kapkách, proměněné v raní rosu slov. Největší jednoduchost. Lidský život je vzácný a cenný. Vlhká slova pohlazení, padající z otevřeného okna ven, na hlavy neznámých kolem jdoucích. Číslo 25. Rozmáčené papíry, slepené v zápisníku, ve kterém skvrny po rozlitém kafi, v tom opakování, jako v nějaké rozepsané ne knize, nebo polo lži, či zapomenuté polo básni, či alegorii na život. Čas, který byl před rokem, nebo nějak tak. Co bylo, bylo. A už to není. Něco vzdáleně připomínajícího vzpomínku, která je cítit ve vzduchu. Voní. Nemá však žádné tělo. Tělo. Teplo. Dotyk. Ale to jen je ten opakovaný obraz, poznámka, červen, hotel Cadogan, 35 stupňů, Londýn. Tolik tepla si člověk snad ani nezaslouží. V labirintu viktoriánských staveb, zdí, cihel, opět vklíněn v tom opakování. Popeláři, jako ve všech městech, sbírají každodenní odpad. Ti ezoteričtí sběrači. Jenom toto město je jiné, než to město poslední, kde jsem byl. Z doteky viktoriánské touhy a naplnění. Trochu o ničem, jak se opět zdá. Opakuji. V labirintu viktoriánských staveb a snů vklíněn. Gesta, která se proměňují v pohyb. Jsem hodně sám v sobě, což se stalo takovým divným ukazem. A opět to jméno Oscar Wilde. Otevřená, rozehraná hra otázek a odpovědí. On žil v hotelu Cadogan, v čase historické paměti, kdo ví, ten ví, dál se o tom mluvit nedá. Je to jako básně architektury
či architektura básní, na okraj propasti, živelné a svůdné, vystavěné. Mozaiky ne příliš krásné, ale hluboké jako zvuk, cit, dotek, ozvěna, která odráží se od zdí a od ban prostoru. Nic z toho nevidíš. Deflorace a tok krve na bílých papírech rozmáčených deštěm. To celé je pokryté vrypy historie, vrypy pocitu. Alegorie, který nerozumí, přesto na kusech papíru mluví v alegorii. Nerozumím. Co je pravdivé? To, co v těch alegoriích je ukryté, tvárné a nevyzpytatelné, v neustálém toku alegorií se to odehrává. Na papírech rozmáčený deštěm obrysy sotva čitelných slov. Sotva čitelná města, sotva čitelné tváře, sotva čitelná gesta, padají hvězdy, hvězdy padají před tebe na stůl a umělci ulice odklízejí zvuky města, zvláštní ozvěny. Do pohybu větru sypou ten odpad a vítr, který dýchá, dýchá věčně. Tuk pravdy proměné, trochu skromný se dotýkají očima pozorovatele. Trvalá skutečnost, která je za vším, co se mění. Jenže ten okamžik trval dál, proměnil se v trvání ve spirálu opakování. Skutečnost se zjednodušila. Chvíli živá, chvíli bez náboje, co očekává dál. Když člověk je zmrzačený vlastní neodvahou, jak potom dál? Několikrát jsem chtěl telefonovat a omluvit se za smrt, což zní divně, za cizí smrt se omluvit nedá, jak se omlouvat za smrt. Ta slova kolem konce života jsem nechal vyvanout, rozplynout se a nikam jsem netelefonoval. Působil jsem výbušně, ale byl jsem ve své podstatě pokorným člověkem, i když někdy skupným a tvrdohlavým. Nenašel jsem však tu chvíli odvahu a z cíly ochabli. Splanutí, ta hudná jiskra najednou vyhaslo. Začalo vrůstat do zahrady zapomnutí, zapomnění i popření.
slanutí proměněné v letargii. V té chvíli nedělní agonie, nečinnosti a nepohybu začalo to slanutí náhle se probouzet, kopat, dostalo život, chuť, jiskru, začalo hořet. Možná to byla moje vlastní arogance a nárazy schopnosti, co mi bránili celé to vidět, ten obraz pohybu, kterém se neustále něčím zabýváš. Koncentrace se začala vytrácet, výhled, nadšení i růst vyhasl. Duchu jsem pomalu mizel, vyprchával, odmítal. Sinusoida proměny života se stala rychlým proměňováním cesty nahoru a dolů. Tolik sil vyplýtváno na tu křížovou výpravu a proč? Život. Snad všechny kulisy a dekorace a více si s tím rád. V závěru to všechno třeba spálit. Oheň. Nebo vystavět novou věž z nových kulis a nových uskutečnění. A posléze všechno obrátit v popel. Ty hořící diamanty hry. Mohl bych na stěny vrhat světla, možná i stíny. Mohl bych probudit se pro stínný výčitek a pocitu viny a říkat slova laskavá a křehká. Mohl bych najít novou sílu, duši, možná také srdce. Mohl bych šťastný být, beze slov bych mohl, když pár dní jsem prožil a pár dní jsem zapomínal, když to zamlžené, ne to jasné, jsem zřejmě vnímal, když často jsem nevěděl, křičel, zval a často přihlížel, zastavoval se a někdy všechno vzdal. Na záda se položil, nic jiného nevnímal. A díval se do toho nečitelného nebe. Něco nového tam zřejmě objevit jsem chtěl. Opakuje se tepot krve, opakuje se tlukot srdce, opakuje se čas, který ničím nezastavíš. Opakují se slova, pryč prchají zdivočelý koně. Vít před sebe, před ten zvláštní dům, třeba ke městům, vlít slova pod kůži i mlčení, možná nadšení, ty svůdné jizvy, slečené obzory, které jsou krásné, obnažené jsou, průzračné a jasné, jsou také bez slov. Opakuje se toto krve, opakuje se toto srdce, opakuje se čas, který ničím nezastavíš, opakují se slova, pryč prchají z divočelí koně. Neopakovatelné je neopakovatelné je neopakovatelné.
S duchem poletují probuzení zimní motýly a po pavučinovém vlákně se spouští malý pavouk. Plete pavučiny, bojíš se katarze. Z nepatrných situací je možné se radovat, jsou neopakovatelné. Je jako růže. Ty tvůrce pavučin jsem nechal svobodně žít v rozích místností, kde sám jsem také žil. I tohoto, kterého mě ukazuješ, odnesu na balkón a pošlu po jeho cestách dál, ať tvoří sítě a pavučiny, mozaiky ze svým prožitého. Neopakovatelné. Vždyť každý má jinou cestu, jiná vidění, jiné otisky prstů. A neopakovatelné. Katarze v pavučinách obyčejné chvíle. Opravuji bludná slova. V budištích pavučin.